OK, takže čau lidi, tady je Debous Gamer. Vítám vás u nového videa. Dneska je video a mám pro vás aj malinké oznámení. Já vím, že dlouhou dobu nevyšlo video a to video, co jsem teďka vydal, nebylo tam intro, protože se mi to tam nechtělo dávat. Neměl jsem na to čas. A Filipe, stůl si tu. Stůl si to. Jdu natáčet, jestli mi chceš zkazit celé video, tak můžeš. Filipe, jdu natáčet. Lidi, promiňte za brachu, protože on tam hraje hry. Já vím, že to je nahlas, ale já už jsem si asi tak... už mi tady jeden můj divák furt do chatu a píše, ať si zahraju Doom. Co jiného bych si měl zahrát než ten Doom? Já jsem to ještě nehrál, jsem to asi teď nainstaloval, ale máme start game. Takže si to musíme ještě nainstalovat. Tak já to střihnu, až se to nainstaluju. Tak vám to ukážu, jak jedu. Nainstaloval Doom. Sice to... ale je to ten Doom. Doom je... a my máme rádi Doom, takže... Víte, co dělám? Tak tady vyškrtneme úplně všechno. Back to game. Tak. Je, a teďka to jede. Teďka si děláme. Stumím to. Tak mě taky jde slyšet. Takže jdeme si pro tohle, tak to se mi líbí. To by se tam bylo ten armor předtím, to ten obrovitánský, to je tak nelogické. No, armor 2, to může být, ale to bude z toho, to bude být dal ti dole, z toho armoru nebo co. 101 a 102. Tak jakože tyto levely jsou docela easy, jo? Ale uvidíte, až se dostaneme. Dneska vyhrajeme tady tuto celou hru. Pokud teda nebudu někam moc jít. Takže 105. Mě to tak nevadí to hrát, jakože. Já vím, že furt někdo z vás. Mně to nějak nešlo prostě. Ty vady jsem si tam do toho nějak... pořád mi to nešlo. Spadl. To je dobrý. Ale víte co? Secret. To jsem takhle na venku. Tady jako tady nemáme R nebo C. Kde jsem ten amor? Co teda blbý? Ty bonusy? Já bych je pozbíral. A možná budu uchodit. Já mám ještě. Takže tady máme tohle, 101, tady máme shield, 92. A vím, open, dáme open. Já to
Tak, vezmeme. Amore. 196, amore. Tak, můžeme jít na to. Hangar, finish it. You're here. No to vím, že jsem tady. Tak, teďka si počkáme, tady bude Šurikana. Už já to tady žením. No, Šurikana, to je dobrý, to je Šurikana. Kdybychom měli Nightmare, jakože Nightmare, úplně jako Nightmare. Na mě, pozvracím se s tebe. No co je, no jako... Podívejte se. Každý si myslí, že to potřebuje, ale já ne. Tak, teďka to už otevřem. Ten se, no vím, vím, tak dobré, dobré, ale vzali jsme tam klíč. No, my jsme ho nevzali. Já to můžu dát zavřít. Já si myslím, že jsme ho nevzali. Já si myslím, že jsme ho nevzali lidi. Já to střihnu, až budu v důležitější čas. Takže jdu. Tady jsem vidět. Tam někde ze zadu. Lidi, já nevím, já to pauzu, až to najdu. Já jsem se to nějak vždycky dostal. Takže já už jsem to našel, ten sítr. To je tady někde, já nevím, ale já... To je tady ještě. Já zapnu mapu. Nevím, jak se... Jo, mapu. A my jsme byli asi tam. Takže my jsme vyšli tam, tam. Jo, takže asi si myslím, že to bude zajetý. To bude to asi. Já nevím, kde. Jak to bude? Možná je tady tato. Tady možná je nějaká cesta.
nebylo tam to kvůli toho. Já jsem se tam jednou dostal, protože na to rovku. Takže to tam bude, já to vidím. No, tady to bylo. No, kde to je? Jo, tady ještě. Tady se takhle políze. Tady, a co? Chci už vyspat? Já to nechápu, jak se tam jde dostat. Počkejte, já už možná... Já možná, když se tam dá dostat, chci. Tam je nahoru. Je to přijde nějak tůma, by se tu muselo být dostat. Já možná... Jo, tady to možná bude. Pochybuju o tom. No, takže tady nic není. Tak já nevím, já jsem se tady jednou takhle dostal do toho. Ale... Protože nevím jak. Ale jenom jsem se tady dostal. Takže teďka se podíváme. Když to je až tady a my jsme byli tam dole. A tady je to. Tak to... Tak to lidi, já nevím. Já už vím, jak, možná, že to bude tímhle směrem. To jak se půjde tady. Jo. Mega. A neotevřelo se něco vzadu? Kdyby to tak napadlo, kdyby se to tam tak otevřelo. Teď tady ještě něco je. To tak podezřelý. To je tak podezřelý. Nikam nejde se tady tu nějakou pod... Tak kámo, já se tam chci dostat. Jo, nemám tam dostřelit. Lidi, tu tady musí být nějak ten... A když tam budeš, ne, tak to ticho. Lidi, já mám mapu. Tak. A tady je ten vchod. Ale jak se mám dostat tady? Já to nechápu, lidi. Já to vážně nechápu. Lidi, jako fakt. Kdo tam je? Ten kyberdémon, jakože nedělá něco tam. Počkejte, ale když jsme teda na mapě. Tak když jsme teda na mapě a je to tu. To by to mělo být tady. Ne? Tady by to mělo být. Budeme zkoušet vždy. Tu. Tak ale to bych musel jít tam. Někde a někde se tam. Jo, to se tam někde procucat se tam musíme. Takže teďka procucat. Jo, teďka jít tam rovně. Tady rovně, asi, já nevím, mapa, a teď, chceme tam dostat, aha, map, vedle toho, rozješ prdel. Mapa se nám docela není, kde může hodit. Takže... Žáža. Takže tady. Tady se má jít. Tak se už nejde. No tak to si děláš. To si tady podl. Lidi, takže musíme jít dozadu. Asi. Jo, teďka na tuhle stranu.
Jo, open. Open. Tu. Tu. Počkej, teďka se mají tady. Počkej, kam se mají? Je dozadu, teďka tady. A jak to, že já jsem to měl, jak jsem měl mamkový telefon někdy? Ticho. Takže, a lidi, jo, už tam jsme. Doufám, že tam jsme. Bíleš, nemůže to tam obíhat, nemůže to náš čokoliv znovu. Ale lidi, tu bych... Lidi, tak já? Co tam máme dostat? Lidi, tak já to nechápu. Jak se tam máme dostat? Jak se tam se tím dostat? Tohle. Lidi, já se tam dostanu. Že, počkej. Tady. Tak jsem tu. Jenže tu ne. A tu za mnou je tady to. Ale my se chceme dostat tak, že prostě... My se chceme dostat tam. Tudma bychom se tady dostali. Počkej, to sklidí, zase to nechápu. Máš si říct, že Spidey ještě mají tam malý? Ne. On je blbý. Přestaň. Tak tu nechápu, jakože takhle, ale tady by se nemělo ani dát dostat. Protože... Tudma se to nedá, lidi. Já už na to kašlu. Já vám na to vážně kašlu. Já už ten secret dělat nebudu. Já jsem se tam jednou dostal, ale pořád nevím jak. Takže... Tak... A půjdeme tu. Počkejte. Jo, to je vlastně obchod. Teďka lidi. Mapa. Lidi, já jdu vypnout na ten secret. Mám tělo trávovat. Budeme se slavit. Tak dobré. Nukleár plantkou myši. Hej kámo, tak to nechápu. Jo, to jsme hodně dlouho hledali ten cykl. Já vím. Tak jsme tady. A vidíš, OK. To... Počkejte chvilku.